Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Příjemný, krásný, dobrý večer, dámy a pánové, milí posluchači. Posloucháte Svobodný vysílač CS, ať na našem živém streamu, anebo na kanále YouTube. V obou případech, nebo ve všech případech, vás od mikrofonu zdraví Vítek. Jiří Ruda je bývalým celníkem, který šetřil úniky daní a padělané zboží. Dostal se k praní špinavých peněz na zboží ve vietnamské Sapě za 85 milionů. Pochvala před nastoupenou jednotkou se však nekonala. Jak už to tak bývá, velké kšefty mají i své ochránce a proto takový obří zásek komusi začal vadit. Neviditelné sítě vazeb mafie. Procenta z ilegálního obchodu zboží zřejmě proudí ke hlavounům, kterým Jiří Ruda ohrožoval penězovody a tak se dal do pohybu řetěz událostí. Údajná vydíračka feťáka, kterého měl krýt člověk z policejní inspekce, změny výpovědí svědků a falešná obvinění. Feťák skončil ubodaný v igelitovém pytli na půdě domu, kde jeho tělo našli po 4 měsících ve stádiu rozkladu. Na konci řetězce Jiří Ruda skončil s vyhazovem s odůvodněním, které se vešlo s bídou na 1A4. Navíc byl vyhozený podle sporného paragrafu, od kterého všichni dávají ruce pryč. S cejchem na dosmrti a žádnou šancí na odvolání. Neboť i nejvyšší správní soud smetl ze stolu i kasační stížnost jako mimořádného opravního prostředku. Všechno jenom proto, že se Jiří Ruda jako celník dostal na kloub ilegálního obchodu za desítky milionů proudícího přes vietnamskou Sapu. Tak se u nás perou špinavé peníze. Celníci si mohou došlápnout na drobné břenky, ale pokud není politická vůle, na velké si netroufnou. Pokud ano, systém je tvrdě praští přes prsty. Jiří Ruda je toho zářným příkladem. Pojďme se podívat do zákulisí kauzy celníka, kterého svědomité úsilí stálo vlastní práci. Vyslechněme na vlastní uši svědky, kteří vypovídali před trestním soudem. Byla osoba zavražděného Vlastimila Astaloše nastrčenou figurou s kýmsi za zády. Jak je možné, že feťák Astaloš měl známé policisty v České Lípě, Pražských Modřanech a policejní inspekci? Vymyslel Astaloš obvinění, díky němuž mohli celníka Jiřího Rudu hladce vyhodit, aby se přestal plést do praní špinavých peněz přes zboží ve vietnamské Sapě? Pozor, oči zavřít teď. Zní z úst policejních šéfů a nadřízených celníků. Většina z nich tyto příkazy devotně vyplní. Je snad pro policisty a celníky blížší jejich kabát s výplatou v kapse, než košile s nápisem Spravedlnost. Přílišná horlivost je může stát místo, peníze i pověst. Uhnout či neuhnout je pak věčným shakespearovským dilematem. Čistky na celní správě v roce 2010 pomalu začínaly a Jiří Ruda byl první vlaštovkou. A já už tu vítám bývalého celníka Jiřího Rudu. Jirko, vítejte. Dobrý večer, přeji. Vy jste pracoval jako celník. Co přesně obnášela vaše profese? Protože běžný laik, běžný člověk si představí, že jste vyšetřoval daňové úniky, padělané zboží. Co všechno spadá nebo zahrnuje profese celníka? No, já jsem nastupoval k celní správě v roce 2006, koncem roku. A nastoupil jsem původně jako svým způsobem, je to řečeno, ochranná služba. Takže jsme měli na starosti nejdřív hlídání generála, potom ministra financí, no a potom celního ředitele. Znamená Miroslava Kalouska tehdy. Tehdy Kalouska, aby nám ho někdo neukradl. Potom se mi podařilo přejít tady z té služby na celní úřad, kde jsme měli právě na starosti kontrolu zboží. Takže zboží uniklo celnímu dohledu, což to byly třeba padělky, nebo kontrola lihu, nebo případně kontrola pohonných hmot. Takže jsme chytali cisterny, které jezdily a doplňovaly benzínky. V rámci toho my jsme třeba tu cisternu zastavili, zkontrolovali jsme ji, jestli má oprávnění, protože se jednalo tehda o tu kauzu lehkých topných olejů, takže bylo nařízení kontrolovat cisterny. Nejenom to. Takže jsme sbírali i padělky, všechno okolo. Je práce celníka, respektive tam, kde vy jste byl zařazený, dynamická, pestrá, různorodá, nebo většina úkolů je, řekněme, nudná, jde spíš o jakousi každodenní rutinu? Je to zajímavá práce a když to člověka začne bavit, tak s tím svým způsobem žije.
Zase někdo třeba z kolegů rád kontroloval cisterny. Někdo dělal třeba rád líh, protože my jsme, tam je několik druhů celní správy, nebo druhů. Tam je několik odvětví celní. Aby celník dělal něco pořádně, tak musí se specializovat na určitý okruh toho zboží. Jestli tak správně chápu. Nemůže jeden celník dělat úplně všechno. Cisterny, líh, oblečení. To nemůže, protože vy tam máte třeba celníky, co mají na starosti spotřební daně, co mají na starosti tady to pátrání po zboží. Samozřejmě my jsme byli jako mobilní dohled a ten mobilní dohled je v té první linii, takže sbírá všechno možné, co je. Přijdete, vidíte, že je to možný padělek, takže to zabavíte, to zboží. A potom se kontroluje, jestli je to opravdu padělek. Takže se obesílají firmy, které tady to mají na starosti, který si vezmou znalce a ti to znalci ohodnotí, jestli se jedná o padělek. Třeba firma Adidas. Plácnu tady tu blbost, firma Adidas. Zabavil jste zboží, ozval jste se firmě, máme zabavený zboží, potřebujeme znalecký posudek, tak jste jim poslali vzorky, oni řekli ano, jedná se o padělek, ne, nejedná se o padělek, je to originál, což to se stávalo opravdu zřídka. To jste museli většinou dostat nějaké tipy na kontrolu určitého typu zboží, anebo jste postupovali náhodně, nahodile? No, někdy nahodile, někdy na nějaké udání. Jako většinou to bylo nahodile, protože mezi náma řečeno, když přijedete do SAPy, tak v SAPě, i když byste nechtěl, tak seberete padělky. Já si myslím, k tomu se dostaneme za chvilku. Co znamenala práce v terénu pro vás? Nejenom zboží na stáncích tedy, ale také třeba otvírání kamionů, vy jste zmiňoval cisterny, kamiony převáženého zboží. Co všechno jste našli třeba v kamionech, když budeme pouze hovořit teď o kamionech, nikoli o stáncích? K těm se dostaneme potom. Já jsem jako zastavoval kamiony jenom cisterny. Třeba kamiony, které přijeli se zbožím a museli se evidovat, u celní správy, tak to dělali třeba kolegové, co byli na úřadě, co měli na starosti přímo ty spotřební daně nebo něco takového. Tak ty si to ověřovali, kontrolovali si to, taky se stalo, že tam přijel přímo kamion a když se otevřel, tak kolega se díval na ty věci, moc se mu to nelíbilo, takže tam byly třeba nějaký knoflíky potaženy nějakou gumou, tak to rozříznul, zjistil, že po té gumě nebo pod tou gumou je originál značka. Vzadu na límci máte cedulky, to rozpáral, pod tím byla udělaná taky originál značka. Takže tenkrát oni udělali kamion asi za nějakých, nevím, 15, 30, 40 milionů. Nevíte prostě, co v tom máte. A to se dělá také náhodile, protože přece jenom ty kamiony jsou zaplombované, jsou stanovené nějaké zákonné postupy, že musíte mít pádný důvod, abyste ten kamion mohl jako celník rozpečetit nějak a překontrolovat to zboží, jestli souhlasí. Nemusím pádný důvod. Protože celní správa, když jsem sloužil, tak máte v zákoně stanoveno, že máte podezření na zboží uniklé celnímu dohledu. A tím, že máte podezření na zboží uniklé celnímu dohledu, tak máte vyšší pravomoc, než má policie, ohledně kontroly tohoto zboží. Takže vy můžete prakticky rozebrat auto do šroubku a zkontrolovat, jestli náhodou nemá zboží uniklé celnímu dohledu. Jak je to u nás v Schengenu, kdy už vlastně nejsou clá teď? Jak se daní zboží, které se k nám importuje nebo naopak od nás exportuje, myslím v rámci Schengenu teď pouze? Vy jste odcházel vlastně na přelomu, kdy vlastně začínal Schengen 2009-2010, že? No my jsme prostě, já když jsem začínal sloužit tady na mobilce, tak už Schengen existoval. A jediný prakticky proclení, který existovalo v rámci zdanění, tak byly hraniční prostory. A hraniční prostory v České republice bylo letiště Ruzině, teď konc teda už pod jiným jménem Václava Havla. A nebo v Brně, myslím, že bylo letiště. Takže jediný prakticky hraniční pozemky, nebo území, co bylo, byly letiště. Všechno ostatní se danilo a clilo na hranicích Evropské unie. Já jsem přesně nedělal tenhle z ty daně, takže to se musíte obrátit na lidi, co mají na starosti daňový zařazení. Když porovnáme ten podíl zboží v Schengenu, uvnitř Schengenu a mimo Evropu, myslíte, že dominuje ten podíl zboží, které se k nám dováží mimo Schengen, tedy mimo evropský kontinent, mimo starý kontinent? Jistě, všechno jede z Číny. To pořád trvá, zřejmě, za těch 10 let. Trvá. Všechno máte dovoz z Číny,
minimum je dovoz Rusko a minimum je dovoz Amerika, když to vezmete prakticky podílově. Takže podílově máte dovoz z Asie hlavně. Aha. Já řeknu jenom Čínu, jo. Prostě většina toho se vyrábí v Číně, ale prostě máte dovoz z Asie. To bude daleko lepší upřesnění. Když jsem si tu prohlížel výroční zprávy, celní zprávy, zejména tu z roku 2010, tak tady se srovnával nárůst případů černého zboží mezi lety 2009 a 10. A uvádí se tu, cituji, počet zjištěných případů narostl o více jak 68%, množství zajištěného zboží o více jak 40% a celkový evidovaný únik cla a daní o téměř 79%. Konec citace. Prozraďte nám, jaké zboží v Česku se nejlépe obchoduje na černém trhu, přes co se nejefektivněji perou a čistí peníze, nebo co jste vykontrolovali ve vaší skupině v rámci boje proti asijským obchodníkům? Tak my jsme měli na starosti hlavně ty padělky, takže my jsme chytali většinou kontejnery, dodávky, nebo případně kontrola SAPA, nebo tehda, nevím, jestli ještě funguje ZAPAM. Takže tam, v tady tom okolí na Praze 4, jsme sbírali padělky Adidas, Nike, Puma, Ed Hardy, Billabong, případně pak i nože. Ty přišly třeba udání od firmy, že firma, co tady prodávala nože, třeba Smith & Wesson, nebo Bench, a tohle tak prostě chtěli, aby jsme sebrali Vietnamcům zboží, které oni padělali a prodávali ho pod jejich značkou. Vy jste se zaměřoval nebo specializoval na boj s asijskými obchodníky. Přihodilo se vám někdy, že se vás pokusil třeba nějaký vietnamský obchodník uplácet? Podařilo se to a několikrát. Několikrát se o to snažili nás podplatit, ale... V rámci jednotlivce solo, aby to nikdo jiný neviděl, nebyli na to svědci, anebo přímo ve skupině vám nabízeli peníze? No, nejenom solo, ale i ve skupině. I ve skupině, protože se podařilo několikrát zabavit zboží přes, dejme tomu, 2-3 miliony. Jedna z akcí, která byla, takže když jsme to potom spočítali, co se prakticky zabavilo za zboží, tak se jednalo asi zhruba tak o 63 milionů 332 tisíc nějaký drobný. Dalším skladem, co třeba jsme udělali s kolegou, když jsme měli pod jednotným velením, dejme tomu 5 skupin, tak když jsme kontrolovali potom další areál, který tam byl, který měli pak na starosti jiní kolegové a tohle, tak tam se pozbíralo zboží asi za 10-12 milionů. Pojďme tady ještě k tomu Vietnamcovi, který se vás pokusil uplatit. Vy jste říkal, že nebyl osamocený, nebyl pouze jeden a bylo jich víc. Zkusme třeba jednoho konkrétního, protože vy jste proti němu potom i vypovídal před soudem, a protože vy jste se uplatit nenechal. S čím ten Vietnamec, který se vás pokoušel uplatit, obchodoval a o jakou částku se jednalo? Co vám nabízeli? Nabízel nám v hodnotě částku, když se to spočítalo o jeho zadržení na odboru 03, tak se nám snažil dát úplatek v hodnotě, teďko nevím, 150-200 tisíc, už si přesně nevzpomenu, tady tu částku, je to přece jenom 10 let zpátky. A částka byla jak v českých korunách, tak v eurovkách, takže v euroměně. A šlo o jednorazovou částku nebo nějakou provizi z prodeje zboží? Šlo o jednorazovou částku, protože jsme ho zadrželi dotyčnej, že si zamknul kontejner, nebo myslel, že si ho zamknul a chtěl, aby jsme ho pustili, tak nám nabízel tady tu částku. Samozřejmě jsme si tady tu částku nikdy nevzali. Vietnamce jsme zadrželi, potom jsme přišli ke kontejneru, hledali jsme u Vietnamce klíče, ty jsme nenašli, ale přišli jsme ke kontejneru a naštěstí jsme zjistili, že to blbě zavřel, takže jedno křídlo kontejneru zůstalo otevřené, takže jsme si ho otevřeli. No a z toho jsme našli zboží Adidas, Nike, Ed Hardy, Billabong, všechny možné značky a nevím, teď ten kontejner byl asi za 2,5-3 mega. Vy jste proti němu vypovídal před soudem, jak jsme si řekli, šlo o jedince, nebo se ukázalo, že byl členem nějaké, řekněme, organizované skupiny ten člověk? Ne. Vždycky vám ten Vietnamec řekne, že on je jedinec, že jemu to nepatří, to zboží, že třeba kontejner byl jeho, ale
tady si to uskladnil jeho nějaký kamarád. A on to jenom přerovnával. Ano, on to jenom přerovnával, on si tam s tím jenom hrál, že mu to tam vadilo, tak si tam chtěl dát svoje věci, tak to jenom urovnával a to, že se jedná o padělky, on ani neví. A oni to mají snad nějak kulturně nebo mentálně podmíněné v tom Vietnamu, že ať se děje cokoliv, tak nenapráší anebo nějakým způsobem nepoukáží třeba na nějakého konkrétního člověka nebo nějakou skupinu, což se samozřejmě děje i s prostitutkami z Vietnamu, které přijdou přímo z Vietnamu, ne ty, které už tady jsou jaksi domestikované, studují tady a tak dále, přece jenom, nebo prostitutky se moc nestudují, ale přece jenom ty už, které tady žijí nějakou dobu a umí česky a tak dále, nějakým způsobem se integrovaly do určité míry v rámci české společnosti, ale ty, které přímo přijíždí z Vietnamu, mají v sobě ještě tu vietnamskou krev, tu mentalitu, tak ty vlastně, ať se děje, co se děje, tak vůbec jaksi nespolupracují, ne? No, jako kdo z vás by spolu, kdo z nich by chtěl spolupracovat? Tam se jedná o to, že oni se sem nějakým způsobem dostali, někdo jim to zaplatil, tak proč oni by měli spolupracovat? Třeba když jsme zadrželi Vietnamce, nebo když se s ním budete bavit veřejně a něco mu ukážete, co je špatně, tak Vietnamec se začne smát u toho. Je to ne, to v pořádku, to dobré. Tím pádem, že on jak se začne smát, tak on svým způsobem kreje nějakou trestnou činnost, kterou on páchá. Nebo že je něco špatně, tak si on se snaží tady dnes to vás trošku rozhodit tím, že se bude smát. A myslíte, že oni tou mimikou, těmi úsměvy, protože oni se v jednom kuse smějí, usmívají, tak oni zakrývají, že přemýšlí v podstatě, jakým způsobem by to zahráli a tak dále, že v podstatě to je jejich jakási maska, fasáda? Ano, svým způsobem jo. A vy jste si musel zvyknout na tu vietnamskou mimiku. Tam asi nelze nějakým způsobem vyčíst z obličeje, že by právě ten člověk lže, nebo mluví pravdu, anebo se snaží něco zakrýt, zamaskovat. V podstatě tam se jedná jenom o ten úsměv. Ne, ono jako když s nima děláte nějakou chvíli. Nám třeba jako, neberte to jako rasismus, nám bílejm, se zdá, že jsou všichni stejní. Není to pravda. Jakmile s nima začnete chvíli dělat, jakmile prostě je poznáte a bavíte se tady s těma lidma, tak každý je jiný. To samé je i na té mimice. Vy třeba, když se budete bavit s pronutím řečeno s bílým, tak u bílýho poznáte jeho chování. To je to samé u nich. Jakmile prostě poznáte, jakmile tam chodíte, jakmile s ním tam žijete v tom, tak jde to rozeznat. A oni mají něco jako řeč těla, nebo mimiku obličeje a tak dále, postoj. Všichni. Jako říkám, znám i řadu Vietnamců, kteří jsou slušní. Ty standardní univerzální prvky, jako skřížené ruce před hrudí a tak dále, jaksi obraný postoj, obraná gesta a tak dále, to je asi všude stejné, že? To by mělo být všude stejné. Říkám, já to dělal 10 let dozadu, takže nevím teď, jak to funguje, ale když občas jedu nakupovat do SAPy, tak koupí se tam hezký věci. Rozumím. Když jste prováděl zásahy a akce ve vietnamské SAPě jako vedoucí skupiny, bylo obtížné zjistit, komu to zboží patří, kdo ho dovážel, prostě celý ten řetězec, odkud vlastně to padělané zboží přišlo? No jasně, to prostě ten Vietnamec nepustil. Vietnamec prostě řekl, ne, mně to nepatří, to je kamaráda. A tím to furt hrál tady na to. Prostě neřekl, kdo mu to dodává, odkud to zboží jde. Takže oni i za cenu toho, že oni v podstatě sami budou potrestaní, půjdou sedět, lidově řečeno, tak oni i tak nevyzradí toho svého dodavatele. Ne, nevyzradí. Vezmou to na sebe. Zatím teda mě to nikdo z nich nevyzradil. Nevím, jak je to teďkonc, ale tenkrát prostě nám nikdo nic neřekl. Jaké byly ty základní triky, protože na těch stáncích bylo jenom vždycky pár kusů daného zboží, protože oni si dávali pozor, kdyby byla provedená akce, tak byste jim to třeba všechno to zboží zabavili, všechno, tak tam měli třeba jenom pár kusů a pro zbytek chodili postupně kam si do dodávek, třeba na parkovištích, my jsme v jedné upoutávce přiložili fotku dodávky Ford Transit, což jsou ty dodávky, které oni používají a vždycky na tom stánku mají jenom pár kusů zboží, kdyby náhodou nastal nějaký problém. No, tak když si to vezmete, že jste jim udělali razy, sebrali jste jim nějaký to zboží za pár milionů, druhý den se tam přišli, tak to tam měli znova, takže tohle to je problém, že my jako celníci to z toho nevymítíme. Tady je potřeba, aby to vymítila naše milá justice. Justice a naši drazí zákonodárci. Ale my jako celníci jsme s tím nemohli nic dělat, že jo. Potom šlo o trestní řízení a s tím my už jsme dál nepřišli do styku, případně pouze jako svědci. Mají ve vietnamské SAPě nějaký systém, když přijdou třeba celníci k bráně, tak nějaký, já nevím, vnitřní alarm, který ostatní trhovce upozorní, bacha, blíží se kontrola.
Tak jako když tam přijedete služebním autem, tak říkám, možná 100% to oni tam mít budou. Když tam přijedete ve služebním autě, tak se do chvilenky ví, že prostě tam jsou celníci. A co oni vlastně udělají? Jsou nějaké fígle třeba zavřít a zamknout stánek v okamžiku, kdy přijdete jako celníci k uzamčenému stánku, tak nemůžete to zboží zabavit, protože zamčené, zavřené? Když jsem já sloužil, nevím, jak je to teď v zákonné úpravě, ale když jsem já sloužil a ten Vietnamec prostě to zamknul, tak my jsme neměli oprávnění ten zámek rozlomit. To je jedině prostě zavolat státní zastupitelství, soud, aby prostě nám to povolili, že tady podezření, že se tady jedná o padělky, ale bylo to hrozně zdlouhavý. Takže většinou, když toho Vietnamce stejná, když ho tam nechytnete u toho, tak co uděláte s tím zbožím? Je to otevřete, tam je na někoho hlášený kontejner a tady ten Aziat vám řekne, jo, moje to není, to by tam dal kamarád. On teď odjel do Vietnamu, tady není, to moje zboží není. Takže co s ním uděláte? Vy si to vezmete, vy to zabavíte, na náklady státu to zlikvidujete a od nikoho nic prostě nemáte. My se bavíme o tržnici, jak je to s těmi sklady, protože na Praze 4 je Sapa, ale potom na Kunratické spojce na pravé straně je betonárka Zapa bývalá a tam jsou sklady. Odkud to zboží pak stánkaři na to tržiště rozvážejí? Nebo jak to je vlastně? Je to tak pořád? Je, nevím, jak je to teďkon, když jsem já sloužil, tak tam ta Zapa fungovala tímhletím způsobem. Ona tam fungovala i betonárka a vedle v prostoru byly sklady. Tam právě jsme měli vytipovaný jeden sklad, taky nám ho kdysi dávno jeden dotyčnej nebo dotyčná udali, my jsme se na něj zaměřili, tak jsme tam občas jeli, pak jsme zjistili, že tam byl prakticky ten sklad s čepicema, kde byl ten největší obnos čepic a když se to potom spočítalo, tak to bylo za těch 63 milionů. Já jsem dokonce zaslechl, co si o protiatomových krytech pro Prahu 4, které se mají nacházet částečně i přímo pod samotnou Sapou a tady jsou situované další už utajené nějaké sklady, kam zná vstup už málo kdo. Víte o tom něco blíž? My jsme do těch skladů nešli. Třeba kolegové, když říkali, že tam byli, tak tam udělali razy společně s policií, s dalšíma služkama, státním zastupitelstvím a tak dále, tak dále. A říkali, že když tam přišli, tak už na zemi byly pouze obrysy od mašin, které mají dělat nebo upravovat padělky. Tak nikdo jinak zřejmě echo předtím, než tam přijdou. Asi tak. Protože když jsme třeba jeli ve dvou nebo ve třech, tak tam nebylo možnost dát nějaký echo někomu. My jsme třeba dostali rozkaz pátrání po zboží nebo působnost po celém území Prahy 4. Takže my jsme mohli jet kamkoliv. Takže nikdo nevěděl, kam jedeme, ale když se dělala jednotná akce, sem tam se mohlo něco proláknout. Pokud jste čet knížku o našem policistovi bývalém, který potom nastoupil k celníkům a odešel, jo, tak taky říkal, že prostě když měl nějakou akci, tak se sem tam mohlo něco proláknout. V té Sapě najdeme skutečně všechno. Je to takové město ve městě, až od alkoholu, oblečení přes herny, kasína až po jejich cestovky, restaurace nebo i bordely. Můžeme předpokládat, že se tam točí obrovské peníze než jen na padělaném zboží. Teď jenom spekulujeme. No, jako podle mýho úsudku ano. Vy jste odváděl skvělou práci jako celník, která se potom odrazila i na vašem služebním hodnocení, které na vás vypracoval váš přímý nadřízený z pražské celní správy, nikoli ta nejvyšší správa, to znamená generální ředitel a jeho zástupci. Cituji jeho část. Podpraporčík Jiří Ruda plnil zadané úkoly řádně, včas a bez vážnějších nedostatků. Podpraporčíka Jiřího Rudu lze zejména hodnotit kladně po stránce aktivního přístupu k přidělovaným úkolům a dále jeho příkladné pracovní nasazení, což mělo vliv na jeho výborné pracovní výsledky. Zejména k přihlédnutí k výše uvedeným skutečnostem byl podpraporčík Jiří Ruda hodnocen nad průměrem oddělení. Podpraporčík Jiří Ruda na celním úřadě Praha 11 neměl neodůvodněné absence, nebyl kázeňsky trestán. Konec citace. To velmi kladné služební ohodnocení psal váš tehdejší velitel 16. června 2010, je tam podepsaný ředitel Pražského celního úřadu Radek Kůrka,
který byl přímo v době vašeho vyhození, také odejít, je to tak? No, odejít. On nebyl odejít, on tam zůstával do té doby, než se potom celní úřady přehodnotili na celní pobočky a celní ředitelství se přeřadilo na celní úřady podle nové úpravy nějak novely. Takže on tam zůstával, bývalý celní ředitel Kurka. Až potom, když se tohle všechno nějak začalo rušit, tak se tady ty mobilky a všechno začalo pospojovat. To už jsem tam nebyl přítomný a tomu vám nemůžu nic dál říct. Rozumím. A místo tady Radka Kurky nastoupil Radek Šubert s jeho zástupcem panem Fajkusem. Vy jste se na pozici celníka a vedoucího skupiny boje s asijským obchodem dostal k jednomu opřímu praní špinavých peněz, a to konkrétně u vietnamské SAPy na Praze 4. Jak to celé začalo? Kdy jste začal objevovat ty nesrovnalosti? Dostal jste od někoho tip? A nebo to bylo také nahodilé, když se začal poznávat a začal jste jaksi sbírat to zboží, které potom dalo dohromady tu částku 85 milionů? Na začátku, když jsem nastoupil prakticky tady na ten úřad, tak tam byli kolegové, kteří nějakou dobu sloužili, kteří to znali. Já jsem dělal předtím na té ochranné službě, svým způsobem, takže měli jsme na starosti hlídat generála, ministra a tak dále. No a já jsem přešel tady z toho oddělení právě na tu 03, na pátrání po zboží. A staří kolegové, kteří už tam sloužili, tak mě začal od září do konce prosince prakticky učili, jak poznávat zboží, jak se na to mám postavit, jak se na to mám podívat, co a jak. Prakticky první razie, kterou jsme udělali, bylo před Vánocema nějakého 22. prosince. 2009. Kdy jsem si v rámci monitorování, takže jako civilista, převlečený, šel do SAPy, abych se tam podíval, co kde tam je. Takže na vánoční nákupy. No samozřejmě tam jsme našli, nebo tam mě Vietnamka nebo Aziatka sdělila, hele, tady máme nějaký Adidas a tohle z toho, kdy jak, tak jsem se s ní domluvil, že v rámci firmy bych si koupil nějaký větší obnov zboží. Na základě toho jsme druhý den přišli k dané dodávce, která byla daná mimo SAPu, kde mě tady ta Vietnamka nabízela řadu padělků. Samozřejmě tenhle to už bylo podchycený tím, že o tom věděli kolegové. Takže kolegové přišli, zatkli Vietnamku, ale Vietnamec, co byl přítomný, tak utek. Já jsem v tu chvíli nemohl zakročit, protože jsem byl vedený jako svědek v tu dobu. Takže jsem byl jako civilista, takže jsem nemohl zakročovat, takže kolegům bohužel jeden Vietnamec utek, ale měli jsme Vietnamku s dokladama se vším. Takže to byl můj první zátah. No a potom po novém roce jsme tam dostali právě novýho velitele a nový velitel, co nás měl jako skupinu, tak mě začínal dávat jakožto vedoucí směny a dával mi k tomu většinou dva mlaďáky, já říkám mlaďáky, protože tenkrát oni byli služebně mladší, než jsem byl já, takže jsme spolu jezdili a typovali jsme si zboží, kdyby jsme mohli co sebrat. Samozřejmě, že občas jsme měli i nějaký tip od dotyčného nebo dotyčné, co by jsme mohli sebrat. Z toho byl i jeden sklad v té ZAPě. Bylo to těch 63 milionů. A byla to náhoda, že se vám podařilo odhalit tak obrovské daňové úniky v rámci sebraného zboží v řádu 85 milionů korun přes tu vietnamskou SAPu, protože to je poměrně složitý spletenec vazeb různých firem, osob a tak dále. Co jste postupně nacházel, když jste si skládal dohromady tu mozaiku podvodu? Vy jste byl vedoucím skupiny několika osob, jak jste řekl, týmu, které to rozkrývaly, to pozadí celého toho obchodu, nebo jak to probíhalo potom? Tady v tom, dostal jsem jako vedoucího směny, takže jsem jel, viděl jsem, že se tam může o něco jednat, tak jsme to pobírali. A tak jako, jednoduché to bylo. Jednoduchý. Říkám, něco byly typy a něco bylo, říkám, prostě přijdete do SAPy, podíváte se tam. Když jsem tam byl teďko před Vánocema, tak říkám, 10 let jsem mimo, ale když jsem šel ve stánku a viděl jsem tam hračky, co tam mají, tak nevím, jestli měli povolení na prodej Spidermana a tady těch různých hraček, tak je tam měli. Krámy mohou být otevřené, nebo mohly být otevřené před Vánocemi, to teď si nepamatuju, jak to přesně jako, bylo. Já nevím, ale když jsem tam přišel, tak bylo plno krámů otevřených. Jak elektronika, tak hadry, všechno.
to se tam může celní správa v podstatě přestěhovat. Mezi náma nevím, komu celá SAPA patří, nevím, kdo to má na starosti, ale prostě už jenom tím, že tam seberete zboží. Když seberete Vietnamcovi jednou do roka zboží, tak on to snese. Když to uděláte třikrát, čtyřikrát, pětkrát, tak už mu to bude vadit. A v rámci toho, že já jsem tady to měl na starosti asi tak potom, když jsem to spočítal po těch 4-5 měsících, co jsme to tam sbírali a dosáhlo to částky kolem 85 míčů, včetně teda toho skladu s těma čepicema, tak to asi někomu hodně vadilo. Já jsem tenkrát jakožto mladý a s proměnutím řečeno blbej, neřešil to, že jsem měl občas nějaký líbez brief v poště, že jsem tam měl nějaký výhružený dopis nebo něco, že prostě Vietnamci se nám snažili podplatit prostě skupinu. Ale prostě takže to nebylo výhružného charakteru, ten dopis? To byl výhružný charakter, ale tenkrát jsem to neřešil, že tenkrát jsem byl asi 3 dopisy. Protože to je docela zajímavé, jak mohli znát vůbec vaši adresu. Mohli, protože vy, když jste podepisoval protokol, tak jste tam byl podepsaný přímo jménem. Třeba u policie se nepodepisuje jménem, ale podepisovali se tam policajti, co zakročovali, tak se tam psali služebním číslem. Tam byl problém ho dohledat, že jo? Ale u nás tam jsme se museli podepsat jménem, čili on o nás věděl. To je neuvěřitelné, to znamená, že celník v podstatě svým jménem figuruje potom, když máte rodinu, tak vlastně ti gauneři vidí vaši adresu, mohou si vás sledovat cokoliv. Ano. Myslíte, že se to změnilo to dnes? Nevím, občas se bavím teda s kolegama bývalejma, který znám a myslím si, že se to asi nezměnilo. Myslíte, že odhalení tedy takového obrovského podvodu, protože vy jste se do toho evidentně zakousl a jel jste jak drák, protože to nebylo jednou za rok, ale bylo to několikrát za těch 5 měsíců, tam bylo několik zásahů, mnoho zásahů během 5 měsíců. Byla to, myslíte, nedbalost, na kterou si Vietnamci a jejich advokáti nedali pozor, nepředpokládali, že se tím někdo bude zabývat až do takové hloubky a tak často s takovou frekvencí, že se prostě nechali lidově řečeno takto nachytat, protože většinou to mají asi pečlivě ošetřené, pokud jde o takové velké krádeže na daních a padělané zboží, nebo se pletu. Když se obrátíme na metanolovou aféru, o který asi víte, na únik lehkých topných olejů, tak se můžeme podívat asi kde, kdo, co kryje. O tom se budeme bavit samozřejmě o té metanolové aféře, to je velmi zajímavé, ale abychom nespomalovali spát a dynamiku našeho příběhu. Vy jste tedy jako celník přišel na to, že došlo k úniku daní přes zboží, ilegální černé zboží na vietnamské SAPě za 85 milionů korun. Co jste s těmi zjištěními udělal? Kam jste je postoupil? Celní správy asi, nebo jaký je ten postup? Jaká je ta procedura? Samozřejmě, pokud tohle to zabavíte, tak to hnedko předáváte dál celní správě a celní správa, odbor, tenkrát to byl 03, tak ten měl na starosti si tohle to všechno prošetřovat, to bylo prakticky pátrání a tohle ta skupina dávala tady ty Vietnamce do toho trestního řízení. A co se tady odehrálo poté, než jste byl odejít z celní správy? Reagovala nějak celní správa nějakými soudy nebo peněžitými pokutami na ty Vietnamce, které jste zachytil v tom obchodě za těch 5 měsíců? Tohle se potom už dělo v tom správním neboli trestním řízení. Do toho my už jsme prakticky nemohli. To jsme nevěděli, co se dál děje s nima. Až potom teda jsem se dostal k tomu soudu, to už jsem nebyl celníkem a vypovídal jsem u Vietnamce, který se nás tenkrát snažil podplatit. Protože se jednalo o tehdejší úřad, kde jsem měl teda nadřízenýho, nebo vrchní nadřízený šéf toho úřadu, pan plukovník Radek Kurka, a můj přímej nadřízený další, tak od nich jsem dostával odměny za prakticky provedenou dobrou činnost. To jsme si tady četli, je to pracovní ohodnocení v podstatě od Radka Kurky. Ano. Takže vaše lokální vedení se za vás postavilo v rozporu tedy s tím, co potom provedlo celkové generální ředitelství celní správy, k tomu se dostaneme. Nějakou dobu se tedy nic nedělo, až najednou přišlo jako blesk z čistého nebe smyšlené trestní oznámení na vás, že jste měl údajně koho si vydírat. A to bylo právě to, k čemu se dostáváme, stavební kámene našeho příběhu. Nejprve si pověsme tu oficiální verzi oznámení, kterou pak budeme rozporovat, o jaké údajné vydírání se mělo jednat z vaší strany. No, mělo se jednat o to, že jsem vydíral člověka, který prakticky nebyl zaměstnán,
A tenhle ten člověk na svoji bývalou přítelkyni, s kterou jsem se seznámil na policejní škole, tak na ní podal trestní oznámení za trestný čin vydírání. A z důvodu toho, že já jsem byl přítomen, tak jsem byl jakožto spolupachatel. To znamená, abychom se v tom vyznali, to vydírání bylo nejprve vedené na vaší expartnerku Alenu Jankovou, která byla policistkou. Jaké povahy nebo čeho se to vydírání mělo týkat v jejím případě? Odhlédneme-li od vás, tak v jejím případě nejprve ta oficiální verze. V jejím případě oficiální verze vydírání se mělo týkat toho, že paní Janková nechtěla, aby tady ten její bývalý přítel obtěžoval její tehdejší asi 11-letou dceru a obtěžoval způsobem tím, aby ji nevolal, netelefonoval. A za další, ona po něm chtěla, aby podepsal dlužnou částku, protože paní Janková si kvůliva svému bývalému příteli, tehda chvíli bývalému příteli, musela udělat půjčku v hodnotě několika statisíců, protože dotyčný pán byl pod několika exekucema. Včetně toho jsem se pak dozvěděl od armády České republiky, že on, když měl kdysi dávno povinnou vojenskou službu, která u nás poté skončila, tak on byl asi půl roku nebo 3 měsíce nějak na vojně a tam došlo ke ztrátě vojenského materiálu, takže oblečení a tohleto. Takže armáda České republiky po něm chtěla zaplatit tuto výstroj, on jelikož byl vedený, že je nezaměstnaný, tak na něj nikdo nemohl. Akorát když něco měl, tak prostě po něm hned skočili exekutoři, takže z důvodu toho si paní Janková, který pro něj vzala nějakou půjčku, aby za něj splatila nějaké dlužné pohledávky. Poté, když se s ním ona rozešla, tak chtěla, aby prostě on podepsal dlužnou částku, že dluží ty a ty peníze, aby prostě paní Janková s tím neměla neustále problémy. Abychom to zrekapitulovali, vy jste měl 25. května 2010 zastavit v Praze 4 v ulici Mezi vodami v areálu Kofi SRO, autopneu servisu Kofi SRO, automobil řízený Jakubem Kostovem a spolujezdci Vlastimilem Astalošem, což byl bývalý přítel Aleny Jankové, a Lenkou Zárubovou. V tom druhém voze jste seděl vy, Alena Janková a policista Arnošt Čapek. Společně jste měli nutit Astaloše k podepsání dokumentu s názvem Mimosoudní uznání dluhu ve prospěch Aleny Jankové ve výši 280 tisíc korun. Nechme hovořit samotnou Alenu Jankovou před soudem. Předložila jsem panu Astalošovi papíry, kde bylo napsáno, že mě dluží 280 tisíc a že bude splácet a částku, kterou jsem měsíčně chtěla, tak tam nebyla vyplněná. Jsem chtěla, aby si vyplnil pan Astaloš podle svých možností. A také řidiče Jakuba Kostova. A co to mělo být za snímky? Co to bylo za peníze? To měly být peníze snad některý, který jakoby Astaloš dlužil, ale ne, že ji oživila a něco takového tam proběhlo. To byly prostě dlužní peníze jakoby za ně, za to, že ho živila a tak dále, tak dlužní peníze, které po něm chtěli podepsat, že jim dá. No a jak na to reagoval Astaloš? Že nic nepodepíše, to byly jeho slova, že nic nepodepíše. A do třetice přítelkyni řidiče Jakuba Kostova Lenku Zárubovou. Pan obžalovaný přinesl z auta nějaké papíry, kde na nich mělo být napsané nějaká částka, kterou po panu Astalošovi žádali. Já jsem ty papíry sama neviděla, ale pan Kostov do nich nahlížel. Kdybyste věděl tehdy, že této schůzky následně celní správa využije jako záminky k vašemu vyhození, udělal byste to tehdy znovu? Jel byste tam? Když jsem se potom dozvěděl, jaký měl kontakty pan Astaloš, kdo ho všechno kryl, možná, že bych asi šel na vrchní státní zastupitelství a podal bych podnět na vrchní státní zastupitelství, že se jedná o to, že je zde osoba, která má kontakty podle teda výpovědi svědkyně i na policejní inspekci.
aby se o to státní zastupitelství postaralo samo. Ta schůzka byla plánovaná na základě telefonátu Aleny Jankové a jejího bývalého přítele Vlastimila Astaloše 15. června 2010, to znamená 10 dní před onou schůzkou. Přehrajme si pasáž výpovědi před soudem samotné Aleny Jankové. Já jsem vlastně panu Astalošovi půjčila peníze, sepsali jsme žádnou smlouvu, ale pak mi dodatečně chtěla sepsat, proto jsme se domluvili na ten den, že jí podepíše. Domluvili jsme se telefonicky a pan Astaloš proti tomu nic neměl. Proč tedy Astaloš ve finále to mimosoudní vyrovnání nepodepsal, když proti schůzce a splácení předtím nic neměl? Jak si to vysvětlujete? On tedy Aleně Jankové dlužil zhruba 280 tisíc, které o něm požadovala, chtěla, aby podepsala mimosoudní vyrovnání, aby se to nemuselo řešit přes právníky a exekuce a tak dále. On to nepodepsal, ale předtím proti tomu nic neměl. Tak co způsobilo tu jeho změnu chování? Tak jako ono stačilo to, co vypovídali svědkové, i případně to, že případný policista potom ještě, když začalo trestní řízení, tak chtěl na něj psychologické vyšetření. Jako mezi náma svědkové jasně řekli, že je dotyčný mi okolečko navíc, že to byl takový podivín a tak dále a tak dále, takže tomu člověkovi asi jsem nemohl vidět do hlavy. Abychom posluchače vpravili do obrazu, ex-policistka Alena Janková předtím žila s Vlastimilem Astalošem 4 roky a poté se s ním rozešla. Proč? Nechme mluvit samotnou Alenu Jankovou před soudem 5. prosince 2011. Tak Vlastimila Astaloš jsem znala 4 roky a něco. A byl to člověk, který se choval spíš povyděračsky a mě byl a vynucoval prostě peníze za mě, aby ho prostě živila a nechodil bez práce. Takže rozumím tomu tak, že jste s ním žila asi. No a jak dlouho jste s ním žila? 4 roky. A další krátký úryvek. Protože když jsem se stěhovala u pana Astaloše, vlastně jsem tam šla po druhý pro věci, tak mě uvěřil a nechtěla jsem, aby se to znova stalo. Vlastimil Astaloš byl tedy velmi agresivní, proto jste Alenu Jankovou doprovodil spolu s Arnoštem Čapkem, s policistou. Je to tak, byly tam obavy z určitého napadení samotné ex-policistky Aleny Jankové ze strany Vlastimila Astaloše? Právě, že paní Janková mě o to požádala, jestli bych tam mohl s ní dojít. Já jsem jí říkal, že tam s ní klidně dojdu, ale pokud se jedná o takovouhle osobu, tak by bylo lepší mít s sebou ještě někoho třetího, jakožto nezúčastněnou osobu. Tak proto požádala svého bývalého kolegu, protože ona u nich měla nějakou stáž, takže se tam s ním poznala, takže znala jedině tady toho člověka. Jinak znala všechny možný kamarády od pana Staloše a s nima nechtěla mít nic společného. Nevím proč se to jednalo, ale z těch chtěla mít někoho nezúčastněného sebou. Já jsem spíš byl pro, aby někoho měla ještě. Nikdo neví prostě, jestli takovému člověku náhodou nehrábne ještě víc, než byl. Takže aby nedošlo k tomu, že nás nějakým způsobem napadne, případně jestli on by u sebe neměl nějakou zbraň. Nikdy nevíte, co takový člověk může mít u sebe nebo při sobě. Vlastimil Astaloš byl drogově závislý, podstoupil i léčení. Nechme hovořit opět ex-policistku Alenu Jankovou, Astalošovou dřívější přítelkyni. Říkala jste, že jste žila 4 roky s panem Astalošem. Tady ve své výpovědi jste konstatovala, že to je feťák a podobně. Mohla byste uvést, jestli se léčil, nebo jaký byl jeho mentalita, nebo něco k sobě bližšího? On se neléčil a byl vlastně, byli jsme povadní. A byl jsme kolika jednání, že byl třeba milý a najdu jako a zase povadní se. Takže se mi něco přinadilo v hlavě. Také svědek Jan Secký, který stál nedaleko, se vyjadřuje k osobě Vlastimila Astaloše takto. A co se týče dalších věcí, jako, že prostě nevím, že by tam tenkrát něco mlel, že tam jsou nějaké takové věci, že nějaký hrozně velký peníze se po něm požadujou. Dneska jsem se teprve dozvěděl tady od paní státní zástupkyně, že tam bylo jen 280 tisíc, ale nevím, že tam dříve
úplně padala úplně jiná částka nebo něco takového. Prostě všechno zveličovala a myslím si, že za spoustu problémů si může sám. Do třetice řidič Jakub Kostov se vyjadřuje k osobě Vlastimila Astaloše. Jak vy sám byste popsal osobu Astaloše? Jako... Co to bylo za člověka, jo? Mm-hmm. Tak svým způsobem takový podivín trošku, jo? Nebo podivín, nevím, jak ho úplně přesně popsat, ale úplně normální mě taky 100% nepřišel, jo? Takový trošku slabomyslný duchem nebo něco takového, nějaký možná trošku něčím postižený, maličko, nevím. A nevím, tak nějak, no, bych ho popsal, jako. A čtvrtá, Lenka Zárubová. Paní Setkyně, mohli jste popsat nějak pana Astaloše, jak se vám děli, co to je za osobu? Tak nejdřív jsem ho brala jako takovýho hlupáčka, prostě bylo mi ho líto, ale pak na druhou stranu jsem se dozvěděla pár věcí, že prostě jako i na mýho přítele snad ho udával kvůli něčemu, nevím, ale tohle je opravdu jenom z doslechu. Jo, jako já vůči němu, proti němu jsem neměla nic, ale mě nikdy neublížil, ale zaslechla jsem pár věcí jako na něho, že to nebylo zase úplně jako čistá osoba nebo tak. Vystupoval Astaloš nějak agresivně nebo spíš mlčenlivě během celé té schůzky? Jak byste to popsal? Samozřejmě během před 10 lety. Během celé té schůzky on seděl, prostě nic neříkal, akorát jediný, co z něj vždycky vyšlo, já nic nepodepíšu, dejte to klidně k soudu. Protože tenkrát paní Janková i já jsme mu říkali, podívejte se, pokud to nepodepíšete, můžete jít k soudu. A když to půjde k soudu, tak vás to vyjde mnohem dráž z důvodu toho, že tam jsou další soudní výlohy. Ano, a ten, kdo to prohraje, tak samozřejmě platí ty soudní náklady. No, záleží, jak to nesou, ale většinou tomu tak je. Vy jste si záznam té schůzky nahrál na diktafon, ale ten záznam zmizel. Pustme si úryvek soudu. Co se stalo s tou páskou, nebo slyšel někdo tady tu pásku, nechal jste někomu přehrát, nebo co s tím? Ano, co se tu pásku slyšeli naši známí, kteří byli za námi soudě, Magdalé Hlavatí, a poté jsem to ještě pouštěl jednomu našemu rodinnému známému tady v Praze, panu Fazekašovi, kde jsme se bavili o paní Jankovi a o panu Stolšovi, tak jsem říkal, že jsme byli právě tady kvůli té dlužní pohledávce a že to mám i nahraný. Tak jedno jim, co to je, tak jsem jim tuto nahrávku pustil. Vy jste podle odvolání Městského soudu v Praze požadoval předvolat pracovníka policejní inspekce Roberta Stehna v souvislosti s touto nahrávkou, respektive jejím zmizením. Proč zrovna jeho? Proč zrovna Roberta Stehna z policejní inspekce? Protože tenkrát jsem se dozvěděl, že tento příslušník je čirou náhodou, nebo byl, tehdy, když byl soud už, tak byl kamarádem pana Astaloše. Myslím si, že i ve výpovědi o tom mluvila paní Janková, že pan Astaloš měl kamaráda na určité vysoké pozici policie. Neviděl jsem tenkrát, když se tady to začínalo dít, vůbec, co je on zač. Dozvěděl jsem se to až tehdy, když mě zatýkala policejní inspekce. Samozřejmě, když potom skončil soud, tak se, a byl jsem uznán nevinným a osvobozen, tak jsem podával trestní oznámení přímo na GIPSu na příslušníka pana Stehna. Do dnešní doby se mě nikdo z inspekce neozval o tom, jak to dopadlo. Pokud, milí posluchači, máte lehký zmatek v postavách, nevíte, kdo je kdo, who is who, tak máte v popisu pořadu na kanále YouTube přesně rozepsané ty vazby, protože tam se jednalo o dvě vozidla, v jednom vozidle byli ti lidé a v druhém vozidle byli jiní lidé a v podstatě to je ten základ schůzky, na základě které byla vytvořena záminka k sestřelení Jiřího Rudy z pozice celníka na celní správě v návaznosti na ty obchody, které potom odhaloval, do kterých se skutečně zakousl a nebyl zvykem provádět tak časté zásahy do vietnamské SAPy a to možná tvořilo tu záminku, proč byl ve finále sestřelen na základě sporného paragrafu a i ta schůzka, kterou teď probíráme, byla v podstatě vzaná v potaz jako záminka pro to, aby
byl následně vyhozený. K tomu se dostaneme za chvíli. Takže se podívejte samozřejmě na YouTube, na YouTubeový kanál v rámci popisu pořadu. Tam máte rozepsané, kdo je kdo. Já jsem to uvedl jenom proto, abychom pochopili, že Vlastimil Astaloš dlužil expolicistce Aleně Jankové 280 tisíc korun a navíc ona ho předtím opustila a Astaloš se chtěl vyhnout placení té dlužné částky přes čtvrt milionu korun a tak si vymyslel vykonstruované obvinění s cílem se Aleny Jankové takto v úvozovkách elegantně zbavit nebo přinejmenším se jí pomstit. Bohužel jste byl do té hry vtažen i vy jako záminka pro vaše vyhození. Onen feťák Vlastimil Astaloš, protože Vlastimil Astaloš byl drogově závislý, po několika týdnech ovšem toto trestní oznámení, které podal na vás a na Alenu Jankovou, stáhl a ve finále to vyšlo pouze na vás. Myslíte, že to byla finta, kdy oni na vás prostě nemohli nic najít přímo, tak to ušili na vaší tehdejší partnerku Alenu Jankovou, dohodli se s Astarošem, že on to oznámení po nějaké chvíli, po nějaké době stáhne a zůstanete v tom pouze vy, že to bylo předem takto jaksi připravené, zrežírované? No, když si prakticky někdo bude mít zájem a prostuduje si kompletně celý spis, který není problém poskytnout jak nějakému soudci, politikovi nebo něco, tak zjistí, že opravdu tady je řada určitých náhod, které do sebe nějakým způsobem zapadají. Jak tedy podání trestního oznámení, tak potom nejdřív stažení trestního oznámení od paní Jankové a nakonec taky podané čestné prohlášení od pana Astaloše, že si všechno vymyslel. Ano. Že mě chtěl poškodit. Čestné prohlášení máte vy i k dispozici. Takže tady len z toho nakonec nezajímalo celní správu, že si tady ten, jak vy říkáte, feťák, podal vymyšlené trestní oznámení že, a že potom napsal čestné prohlášení, že si všechno vymyslel. To nikoho nezajímalo vůbec. Takže je tady možnost toho, že byl úmysl mě zlikvidovat, abych nemohl sbírat zboží. Feťák Vlastimil Astaloš tedy napsal čestné prohlášení, že si všechno vymyslel v rámci toho trestního oznámení a obvinění, což leželo ve spise u policie. Na tom základě by mě zajímalo, proč nebylo i hned to trestní oznámení staženo také, když ten skutek se vlastně nestal, ale začalo vyšetřování, co tedy mohli vyšetřovat, když to popřel sám Vlastimil Astaloš, který to oznámení podal. Jde o to, že já, když jsem dostal vyhazov od celní správy, tedy propuštění na hodinu podle paru 42 písmena D, podle mě i podle Pavla, který u vás vypovídal, tak je to prakticky protiústavní zákon, nebo protiústavní paragraf. Tak na základě tady toho já jsem podal odvolání proti propuštění ze služebního poměru. Nikoho to nezajímalo, že jsem nějaké odvolání podal, celníci se ozvali, že začínají prázdniny, že prostě potřebujou prodloužit správní lhůtu. Ozvali se telefonicky. Podle správního řádu, vy, když chcete prodloužení správní lhůty, musíte danou osobu písemně vyrozumět o tom, že potřebujete prodloužení správní lhůty o dalších 30 dní. Jenomže správní lhůta nebyla prodloužena o 30 dní, ale celníci si ji prodloužili zhruba tak o 154 dnů. Čímž pádem to byl podnět na to, aby jsme napsali celní správě stížnost na nečinnost. To znamená porušení 30-dní lhůty, měsíční lhůta na to byla. Vlastně tak. A to jsme podali dvakrát, tady tu stížnost, po týdnu, protože se k tomu nikdo nevyjádřil. Pak jsme zjistili, že celníci šli do policejního spisu, které jim policisté poskytli. Státní zastupitelství na to vydalo svůj prakticky soupis o tom, že se policie dopustila protiprávního jednání, čímž pádem se i celníci dopustili protiprávního jednání. Že se šli podívat do spisu, na který neměli nárok, protože celní správa nebyla účastná trestního řízení. No a samozřejmě celníci si vzali protokoly, které měla tehdy policie, a ty protokoly byly vedeny pouze z policejní inspekce. Zajímavostí je, že jeden ze svědků, který vypovídal u policejní inspekce, nikdy svůj protokol u policejní inspekce nepodepsal. Ten tam, myslím, máte taky k dispozici. A celníci si vybrali pouze spisovou dokumentaci, která byla daná od policejní inspekce. Přičemž v protokolaci ležel už dokument, tedy čestné prohlášení od pana Astaloše, že si všechno vymyslel. To celníky nezajímalo. Takže celníky zajímalo jenom to,
co mě mohlo pošpinit. To znamená, že se vytáhly pouze ty dokumenty, které sloužily ve váš neprospěch, ale to čestné prohlášení Feťáka a Vlastimila Astaloše, který doznal v tom čestném prohlášení, že si všechno vymyslel, to si nevytáhli, protože to sloužilo vlastně k vaší obraně. Tam byl právě problém v tom, že když se příslušník dopustí nějakého nebo nějakého trestného činu, za který může být propuštěný ze služebního poměru, tak má být postaven mimo službu do vyřešení situace. Ale teďkonc nedávno se stal problém, že třeba hlídka nebo policejní inspekce zadržela policistu, který údajně prodával drogy. Bylo to před Vánocema, zrovna aféra tady s tím. A tento policista, zajímavý, že nebyl okamžitě vyhozen ze služebního poměru, ale byl postaven mimo službu. Takže jak se k tomu má člověk stavět? Tady se měří dvojím metrem. Toto údajné vydírání, které si podle čestného prohlášení Vlastimil Astaloš vymyslel, začala tady následně vyšetřovat policejní inspekce a probíhalo první kolo výslechů svědků. Proč první kolo? K tomu se dostaneme za chvíli. Nicméně máte nějaké informace o nátlaku, který měl být údajně vyvíjený z policejní inspekce na policisty, kteří ten váš případ vyšetřovali. Je to pouhá hypotéza, ale dostal jste se k nějakým indicím vy, které by tomu nasvědčovaly? No, tak jako indicím. Když si vezmete, že příslušník policie, který potom tady ten případ dostal, protože tím, jak bylo stažené trestní oznámení na paní Jankovou, tak tehdejší policejní inspekce už na to neměla oprávnění. Takže státní zástupce pro tehdejší policejní inspekci zjistil, že jim to nepatří, tak to hodil zpátky na obvodní oddělení policie. I když jsme doložili čestné prohlášení, že si Feťák všechno vymyslel, tak prostě tady to vzal a poslal to na obvodní oddělení policie, nebo na policii, aby to vyšetřovala. Dostal to jeden z policistů na starosti. Tento policista byl hodně aktivní a snažil se tento případ rozluštit. Takže znova udělal výpovědi všech svědků. Zde se ty výpovědi těch svědků i lišily. A hlavně výpovědi pana Astaloše, kde prakticky byl přítomný můj další advokát, kterýho jsme si poté vzali v rámci trestní věci. A na základě výpovědi tady toho Astaloše se policistovi celý případ přestával líbit, tak ho nechal psychologicky zkoumat. To bylo koncem měsíce leden, začátek února 2011, už si přesně nepamatuju. No ale žádnej takovýhle výslech psychologický se nekonal, protože pan Astaloš zmizel. A to, co jsem se dozvěděl, že po něm bylo vyhlášený údajně celostátní pátrání. Policejní inspekce tedy vedla vyšetřování účelově, aby celá záležitost vypadala jako vydírání, což dokumentuje i výpověď Aleny Jankové před soudem. Hlásila jsem to, protože jsem byla nespokojená, když mě vyslychali inspektoři, inspektor pan Sterno, protože cokoliv jsem řekla, tak zapsal do protokolu tak, aby to směřovalo tomu, aby to vypadalo, že jsme ho vydírali, pana Astaloše. Prostě tak udělal tu větu, aby prostě to bylo patrné. Podle všeho byl drogově závislý Vlastimil Astaloš nastrčenou osobou, které třeba mohl někdo zaplatit na pár dávek, ta labilita je tam celkem zřejmá, a využít ho k čemukoliv. Třeba k inscenaci obvinění, na základě kterého vás mohli jednoduše vyhodit, abyste se už dál nerýpal, nevrtal, nešťoural v tom obřím praní špinavých peněz přes zboží ve vietnamské Sapě za 85 milionů korun. Tato varianta je poměrně pravděpodobná, řekněme. Posuneme se dál v tom příběhu. Státní zástupce zjistil, že ten případ nespadá pod policejní inspekci, ale pod klasickou policii. Po Martině Ševčíkové i jiný státní zástupce, který zjistil, že staženým oznámením Astaloše na Alenu Jankovou to spadá už pod klasickou policii, a začalo znovu druhé kolo stejných svědků, kteří vypovídali ovšem tentokrát odlišně než u policejní inspekce v rámci prvního kola výslechu.
Ale ještě předtím došlo k dramatickému zvratu v celém našem příběhu. Policista Zdeněk Štětina, který ten váš případ dostal na stůl, nechal feťáka Vlastimila Astaloše, který na vás podal oznámení, které následně stáhl tedy, psychologicky zkoumat v únoru 2011. Ovšem, co se nestalo? Vlastimil Astaloš byl náhle nezvěstný a bylo po něm vyhlášené celostátní pátrání. Co probíhalo poté, tedy od toho února 2011? Nic, vůbec policie se do ničeho neangažovala, nic prostě neřešili, jenom čekali, až se zjistí, kde dotyčnej je. Prostě a vy jste jim v podstatě poskytl návod k tomu, že byl Vlastimil Astaloš zavražděný, oni by to nezjistili, kdybyste jim to neprozradil. Protože my jsme se tady to dozvěděli, že byl zavražděný od toho jednoho známého, který mi tady to volal, tak potom jsme volali, že chceme mluvit s panem Štětinou a bylo nám řečeno, že pan Štětina už na své pozici není a že už to má na starosti nějaká paní Svátková. Samozřejmě, když jsme jí zavolali, jako jestli ví něco o tomto případu, ne, my nic nevíme, zatím je celostátní pátrání po panu Astalošovi. A my říkáme, jak jako, že je celostátní pátrání. Teď tady máme informace, že pan Astaloš byl zavražděn, že bylo nalezené jeho tělo někde v té České Lípě, to Brniště. Aha, no a potom se nám teda ozvala, že pokračuje dále trestní šetření. Takže nakonec se zjistil, že prostě policista, co to měl na starosti, byl přeřazen na jiné služební místo. Neví se proč. Takže Vlastimil Astaloš byl zavražděný v Brništi na Českolipsku, byl ubodaný, zabalený do pytle a schovaný na půdě. Tam byl nalezený v červnu 2011, přičemž pitva odhalila, že byl údajně zavražděný už 23. února 2011. Nechápu, jak to mohli zpětně zhodnotit takto přesně datum, ale je to v tom článku uvedené. V dobových materiálech se uvádí, že ho ubodal stejně starý Pavel Pituňák. Ovšem, nedá mě to se vás nezeptat, když se o něj začala zajímat policie, protože původně se myslelo, že z toho vycouvá tím prohlášením, že si všechno vymyslel a příslušník policejní inspekce ho přikryje, ale když to dostal na stůl vyšetřovatel Zdeněk Štětina, který si ho chtěl znovu předvolat, dokonce ho psychologicky zkoumat, tak kdo si mohl dostat strach, že by Vlastimil Astaloš mohl začít mluvit a přiznat, kdo si ho třeba objednal k tomu smyšlenému oznámení na vás a vaší partnerku a to by mohlo začít rozmotávat to klubko vedoucí třeba i k vietnamské sapě, kdo měl zájem, abyste od té vietnamské sapy dal ruce pryč. Je to podle vás divoká hypotéza, protože Vlastimil Astaloš se na vás snad i vyptával přímo ve vietnamské sapě, ne? Nebo se pletu? Tady to právě hovořila Janková, že se tady ten Astaloš vyptával i ve vietnamské sapě, že se tam prý byli podívat. Tohle jsou tak, že člověk neví, jestli prostě v tom figuroval jeho kamarád z policejní inspekce, tehdejší policejní inspekce, jestli v tom figurovala sapa, nebo jestli se to nechá sjednotit dohromady. To bohužel člověk už nezjistí. Jeho se bohužel už nezeptáme. Pojďme se tedy podívat ke svědkům, protože začalo druhé kolo soudu a svědci podezřele začali měnit své výpovědi, které poskytli poprvé na policejní inspekci. A ty změny výpovědi byly velmi signifikantní, velmi významné, takže je nemůžeme přičíst k tomu, že ta událost už se přece jenom odehrála před nějakou dobou a to znamená, že ta paměť vynechávala, ty události přece jenom už trochu splývaly po tom roce, kdy probíhal ten soud a tak dále. Nicméně ta svědectví byla velmi odlišná od těch prvních svědectví. Tedy, pokud bychom měli vypíchnout jenom několik stěžejních, protože tady se začaly neskutečným způsobem měnit ty výpovědi. Jako první u policejní inspekce, potom u klasické policie a nakonec před tím soudem. Cílem vás, jak si sestřelit. Zkusme dva, tři nejkřiklavější svědky, ať se tím příliš nezdržujeme a nespomolujeme, řekněme, spát a dynamiku toho našeho příběhu. V jednom autě jste tedy seděl vy spolu s policisty Alenou Jankovou a Arnoštem Čapkem. Ve druhém voze byl Vlastimil Astaloš, řidič Jakub Kostov a třetí spolujezdkyně Blanka Zárubová a nedaleko stojící Astalošův kamarád Jan Secký. Jako prvního zmíníme řidiče Jakuba Kostova. Ten vypověděl, že jste měl šedivé kalhoty a bílou košili v rámci té schůzky, že mu to připomínalo policejní uniformu a na prsou jste měl odznak policie, přestože jste byl celníkem tedy. Ale on u soudu potom vypověděl, Jakub Kostov, že jste měl přes sebe kabát. Pusťme si část výpovědi Jakuba Kostova. Teď taky už nevím, a pán měl nějaký ty modrý nebo šedý kalhoty takový a kabát. Takový lehký plátěnej.
Zbraň nevím, viděl jsem pouzdro jakoby za pasem, ale jako přímo úplně zbraň jsem neviděl. A u koho jste viděl pouzdro za pasem? U pana Rudy. Nebo je prostě kožený pouzdro vypadající jako zbraň. Zajímalo třeba soud, jak mohl Jakub Kostov vidět ten odznak na hrudi a i to pouzdro na zbraň, o kterém hovoří, když jste měl na sobě kabát. To nikoho nezajímalo tady to. To nikdo neřešil. To nikdo neřešil. Pusťme si záznam policisty Arnošta Čapka, který tam byl spolu s vámi ohledně bundy. A ještě ohledně zbraně. Měl nějakou zbraně s tebou? Žebný. A kde jí měl? Pasu, na opas. Během toho rozhovoru viděl jste někdy tu zbraň? Že mě vykoupal? Ne. Na pohledu. A také si přehrajeme zhruba 100 metrů daleko stojícího svědka Jana Seckého ohledně bundy. Já nevím, což asi jste četla, že tam vlastně byl ustrojený, tak mám nevím, že asi nepamatuji si to, ale myslím si, že ustrojený nebyl, myslím si, že nějaká hnědá bunda, nevím si jistý jako tady v tom. A ohledně zbraně. A ten večer u toho auta viděl jste, že by měl nějakou zbraň, zrovna konkrétně panu Přelovazí? To se nepamatuju a řekl bych, že jsem spíš neviděl. Z toho je patrné, že jste měl hnědou koženou bundu a zbraň nebyla vidět, než co nejprve na policejní inspekci uvedl řidič Jakub Kostov. Je to další rozpor v těch výpovědích, co jste měl tedy na sobě? No, na sobě jsem měl obyčejný civilní šedivý kalhoty, co mám k saku, normální košily, normálně já nevím, jestli byla bílá nebo modrá, nevím, a koženou bundu přes sebe. Další zásek v rámci podezřelých změn výpovědí. Po vystoupení z vozu šel řidič rovnou ke mně, u soudu náhle změna, šli k zadním dveřím. Pustme si tento úryvek. Oni stáli vlastně ve dveřích. V zadních dveřích stáli pan Ruda a Alena a hovořili s Astalošem a třetí osoba opravdu stála, já nevím, 2 metry za nima, 3 metry, ale nějak se nezúčastňovala. Až za nima, vůbec nalezla jakoby do toho auta. Může se to zdát jako prkotina, ten stál tady, ten zase tam a potom najednou zase někde jinde, ale dokazuje to určité trhliny ve verzích průběhu té schůzky líčené těmi účastněnými osobami. Prostě každý u té policejní inspekce prakticky všechno vyslýchal kamarád dotyčného Astaloše. Tedy kamarád poté, co jsem se tohleto všechno dozvěděl od výpovědi paní Jankové. Takže si to člověk dal všechno dohromady. Takže jako nevím, co k tomu mám dodat. Asi to, že to bylo ovlivněné nějakým způsobem. Dále Jakub Kostov tvrdí, že jste měl zbraň pod kabátem, ale později tvrdí, že jste měl zbraň vlevo vepředu, ale kabát tam už najednou nefiguruje. A potom u soudu zase, že kabát jste měl, ale zbraň už ne nalevo, ale na pravém boku. Pusťme si část pasáže výpovědi řidiče Jakuba Kostova. A když měl ten kabát, tak jak jste mohl vidět pouzdro? No, tak to šlo k tomu, že se tento pouzdro jako vždy odhrnul a bylo to vidět tady kazana. Jsem napřelovaný, ovrhnul ten kabát. Tak, na pravém boku. Navíc vy jste pravák, tak proč byste měl zbraň mít vlevo, že to byl jaksi další rozpor? Tady se jedná o to, že každý si to nafiguroval, jak chtěl. Já se snažím jenom poukázat na ty stěžejní záležitosti, které asi nemůžeme přičítat na selhání paměti, ale skutečně na změny těch výpovědí po tom jednom roce. Poslechněme si záznam ze soudu z vaší výpovědí. Měl jsem u sebe svou soukromou zbraň ČZ-75. To jsem měl na boku na pravé straně. Tu nosím běžně sebou a používám ji pro osobní ochranu. Bavili jsme se tu o nahrávce, kterou jste si pořídil na diktafon v rámci schůzky z 25. června 2010, na základě které jste byl vyhozený jako záminky, kdy vy jste před soudem navrhoval výslech manželů Blanky a Vladimíra Hlavatých a Alexandra Farkaše. Oni také věděli o té nahrávce nebo ji dokonce slyšeli? Oni to pouze slyšeli, tu nahrávku, ale říkám, to už je letoucí, pan Hlavatý už zemřel, takže
tady u tady těch svědků bych se na to ani netočil, ale dřív tenkrát oni to věděli, oni to znali, tu výpověď, takže tenkrát by se k tomu vyjádřit mohli 100% u toho soudu. Ale najednou soud změnil své ustanovení, že prostě žádný takové svědky vyslýchat nechce. Protože ta nahrávka se stalo to, že mě když zatýkala policejní inspekce na celém úřadě, tak na tu samou audiopásku jsem si nahrával jejich zatčení. Příslušník policejní inspekce mi vytáhnul diktafon, vypněte to. Já říkám, já nic vypínat nebudu, já chci mít nahraný váš protiprávní zákrok. Oni ne, vypněte to, tak potom šáhnul, vypnul to. No a když mě potom policejní inspekce pouštěla, protože státní zástupkyně Ševčíková řekla, že budeme vyšetřovaní na svobodě, tak když jsem dostal zpátky audiopásku i s diktafonem, tak audiopáska byla prázdná. Nevím, tak to je asi nejvýmluvnější. Vy jste se tedy začal bránit, ovšem v tomto případě se jednalo o celní správu. Bylo obtížné sehnat pro vás advokáta, který by se toho nezalekl a šel do toho? Jistě, až potom se mi podařilo sehnat přes známou advokáta, který mě zastupoval jak v trestním, tak ve správním řízení. A kohokoliv jsem se zeptal, jestli by mě mohl zastupovat, tak nikdo nechtěl jít proti celní správě. Teď, když jsme podávali obnovu, právě správní žalobu, když jsme podávali na tohle, tak nikdo z advokátů do toho nechtěl jít. Včetně toho, když jsem podával prakticky stížnost k paní doktorce Benešové nebo ministryni spravedlnosti Benešové, protože paní Benešová se ozvala tím, že je možný v České republice si zjednat trestní stíhání na nějakou osobu. Samozřejmě, že byla pod palbou velké kritiky, že to u nás není možné. Tak tady jsem jí chtěl právě doložit případ, že to možné je. Paní ministryně spravedlnosti se obrátila tím, že není možné z její kompetence prakticky říct ústavnímu soudu, aby se tady tím zabýval. To je takové politické silácké tlachání, žvanění v podstatě, ale pokud se mají k něčemu postavit opravdu čelem a jak si vyplnit ten obsah těch jejich deklarací a různých prohlášení a tak dále, tak najednou vyměknou a vycouvají z toho. To znamená, že něco, co vypadá třeba jako, že bychom s ní mohli sympatizovat, tak ve finále potom, pokud se k tomu mají opravdu postavit čelem, tak vycouvají. Bohužel je to tak. A to samý paní europoslankyně Jourová, která na tady to byla dotazovaná, jestli je možný v České republice zlikvidovat člověka jenom vymyšleným trestním stíháním, tak také sdělila, že to není pravda. Rád bych jí tady ten dokument podal. Věra Jourová už asi zapomněla na tu její vsazení do vazby. Myslím, že to bylo v roce 2006, nebo kdy to bylo. Ne, tak když je na určité pozici, tak se zapomíná hodně rychle. Ty stovky tisící asi k tomu velmi snadno dopomohou. Vám tady zaslali výpověď. Vyhodili vás 16. června 2010, dva dny po vašem zadržení na základě smyšleného oznámení feťáka Vlastimila Astaloše, který se sám v čestném prohlášení doznal k tomu, že si všechno vymyslel, i navzdory tomu vás vyhodili 16. června 2010 podle sporného paragrafu služebního zákona 361/2003 sbírky paragrafu 42 odstavec 1 písmeno D. Důvod té vaší výpovědi se vešel na jednu stranu formátu A4. O jaký paragraf se jednalo? Teď se k tomu dostáváme, abychom to měli tak nějak konstrukčně postavené, tu pyramidu toho našeho příběhu, hierarchii. O jaký paragraf se jednalo? Je obsah hrubé porušení služební přísahy. Já to tady mám přímo vytištěný, takže ano. Porušil služební slib tím, že se dopustil zavržení hodného jednání, které má znaky trestného činu a je způsobilé ohrozit dobrou pověst bezpečnosti sboru. Bohužel, tak. Takhle zní ten paragraf. Takže pokud začne někdo být nepohodlný, tak podle tohoto opravdu gumového paragrafu, to je velmi flexibilní a vágní gumový paragraf, tak v podstatě mohou udělat kohokoliv, vyhodit kohokoliv a nemusí si s tou výpovědí dávat ani moc práce a můžou se kohokoliv lehce zbavit podáním smyšleného trestního oznámení. Je to tak ve vašem případě i mohou vyhodit bez toho, aniž by byl ten člověk řádně odsouzený. Což právě jsme si dávali ten příklad toho policisty, který před Vánocemi byl chycený, jak bral drogy nebo úplatek za drogy nebo něco takového. Také nebyl vyřazen ze služby. Tady prakticky nám správní soud prvoinstanční a správní soud kasační, tedy odvolací soud, včetně s ústavním soudem, který napsal, že žalobu odmítá, tak prakticky tady ukázali a rozhodli,
Drazí feťáci, bezdomovci, násilníci, kriminálníci, pokud vám bude vadit nějaký příslušník, který je řízený služebním zákonem 361/2003 sbírky, čili policisté, celníci a tak dále, podejte si na něj klidně trestní oznámení, musí být propuštěný a vyhozený. Ještě k vaší výpovědi nadřízení ředitele úřadu NUPAKY Radka Kurky, tedy celní ředitel Radek Schubert a pan Fajkus, vám zaslali hodinovou výpověď. Myslíte, že ta výpověď podle toho, co víme, byla už připravená pro vás? Myslím si, že ano. Myslím si, že ano, že to bylo připravené, protože během pár hodin to asi ten právník nenapíše, takže 100% to bylo připravené. A navíc tím, že já jsem dostal obvinění o zahájení trestního stíhání od státní zástupkyně, tak proti tady tomu, co mi vysvětlil jeden z právníků, je možný podat, máte to i dole ustavený v klauzuli, odvolání proti tady tomu rozhodnutí státního zástupce. No a samozřejmě celní správa nečekala na to, abych si podal odvolání a rovnou mě vyhodili. Takže pro posluchače je to prakticky způsob. Jste odsouzený k trestu smrti. Přijdete ke Katovi, dáte mu tady rozhodnutí, že jste odsouzený k trestu smrti a Kat vás hnedko popraví. Přičemž nepočká na možnost odvolání. A potom v odvolání by se zjistilo, že jste byl neoprávněně obviněn, takže jste neměl být popravený. Ale tím, že už vás popravili, tak už s tím nic neuděláte. Třeba kdyby se něčeho podobného dopustil státní zástupce, tak ti takové ustanovení nemají, že vlastně budou vyhození na hodinu, protože kdyby to rozstupovali. Přesně tak. Tam by se s nima nikdo nebavil. Bohužel tady došlo k tomu, že takzvaný Langrův zákon 361/2003 sbírky byl uveden v platnost a nejenom to, že tady podle tady toho zákona můžete propustit kohokoliv, když se vám to bude chtít, tak prakticky tímhletím služebním zákonem se stalo to, že byla degradace služebních hodností. Že policajt nebo celník nebo bachař nebo kdokoliv nějakou dobu sloužil a dostával služební hodnost za odsloužená léta. Ale tímhletím zákonem to bylo udělané tak, že máte služební funkci, dostanete i hodnost. Takže třeba nastoupí člověk, který mu je 24 roku, k policii nebo k celní správě, je to jedno, nastoupí tam, je mu 24, má vysokou školu, takže tenhle ten zákon ho opravňuje jít, dejme tomu, na hodnost plukovníka bez jakýchkoliv dalších zkušeností, znalostí. Já jsem právě na začátku říkal, že když jsem nastoupil v celní správě, tak jsem tam měl starší příslušníky, kteří mě vedli. Jak mám prostě zakročovat, co mám dělat. Ale v dnešní době to funguje tak, že prostě ten policajt se musí sám otrkat. Neví, do čeho má šáhnout, nebo i ten celník neví, na co má prostě přijít, do čeho má šáhnout. Stalo se mi to už několikrát, že prostě mě zastavila policejní hlídka, když jsem je viděl a říkám, vy asi sloužíte chvíli, že jo. Mě říkají, no my jsme 2 měsíce ve výkonu služby, my jsme 2 měsíce po škole a jsme tady, já říkám, počkejte, a kde máte nějakého staršího, kdo vás povede? No, oni nám dali auto, ať se my otrkáme sami. Takže co k tomu chcete dodat? To znamená, že ta efektivita a efektivnost profesionality policie nevzrůstá v rámci posilování zkušeností od té starší generace, která to předává jako štafetu těm mladším, kteří to potom samozřejmě ještě obohacují o ta svá zjištění v rámci, protože ten zločin samozřejmě se vyvíjí a různé kriminální metody se také vyvíjejí a tak dále v jakémkoliv odvětví, nejenom vraždě, ale i v rámci vloupaček a já nevím čeho všeho. I co se týče celní správy například, tak tam to takto nefunguje a v podstatě ti lidé se zaškolují sami, to znamená, že se pořád jaksi ta policie posouvá dopředu, dozadu, dopředu, dozadu. Ta profesionalita tam prostě nevzrůstá. Jako ono, když vyšel v platnost zákon, tak v roce, na začátku roku 2010 nebo k 31.12.2009 řada příslušníků utekla od bezpečnostních sborů. A šli kam? Buď to šli do civilu, nebo nastoupili k městské policii. Čímž pádem v tu chvíli se městská policie stala jedním z nejlepších bezpečnostních složek. Tu vaší výpověď podepsal tehdejší generální ředitel celní správy Pavel Novotný, který potom odešel na výsluhu, protože v té době vznikla metanolová aféra. Hovoříme o roku 2012. Jak významnou roli hrála celní správa v této metanolové aféře podle vás v tom, že se na neokolkované láhve s pančovaným alkoholem nepřišlo?
Tady v tom já už jsem nefiguroval. Pouze už jsem to četl z doslechu a případně z parlamentních listů, kde brigádní generál JUDr. Inženýr Pavel Novotný dobrovolně odešel z celní správy a potom údajně bylo nějaký trestní řízení, kde on vypovídal, nebo kde prostě lidi, co jeli v metanových aférách, tak ve svých výpovědích tvrdili, jak prostě podpláceli celníky a tak dále. Celníky, policajty, jeli v tom všichni. Já prostě jsem nevěděl tenkrát už, o co přesně jde. Jasně, já myslím, že obohacené o tou vaší zkušeností, protože vy jste přece jenom působil v této branži, tak spíš mě zajímalo to, že je jasné, že správcem daně je celní správa. Jak je podle vás možné, že obchodníci a likérky lihové mafie měli všechny originální kolky? To vysvětlení se úplně nabízí, ale přesto se vás zeptám, jak je to možné? No, jak je to možné? Já, když jsem sloužil na mobilním dohledu, tak jsme právě jezdili a sbírali jsme nejenom padělky, ale sbírali jsme Vietnamcům i alkohol. Takže se kontrolovalo, který kolky zmizely. Byly, myslím, nějaké ztráty nějakých kolků, to bylo nahlášené. Nevíme, jak to vzniklo, co bylo vůbec, mě to tenkrát nezajímalo ani, ale věděl jsem, že mám prostě pokyn sbírat nějaký kolky. Tenkrát byly nějaký šarže, nějaký papíry, podle kterých se tenhle stojilo, který kolky chybějí. Takže se sbíralo u Vietnamců zboží, prostě který mělo kolky takovýhle značení, nebo případně alkohol, který oni nemohli prokázat, jakým způsobem ho nabili. A v rámci té metanové aféry prostě brigádní generál mě podepsal výpověď, že jsem propuštěn ze služebního poměru oprávněně. Nevím, co v tom figurovalo, nevím, kdo měl prostě zájem, aby SAPA dále fungovala. Nemůžu k tomu dále říct. A funguje až dodnes velmi perspektivně. Svědci soudního procesu s lihovým bosem Radkem Březinou před trestním senátem vypověděli, že likérky měly úzké vazby na vedení celní správy a nebyl problém uplácet celníky, kteří měli stáčírny kontrolovat. Přiznal to dokonce i bratr hlavního obžalovaného Tomáš Březina, podle kterého měl řidič převážející nezdaněný líh vždy u sebe desítky tisíci korun v hotovosti na úplatky nejenom celníků, ale prý i policistů. Byl podle vás, pouze váš subjektivní názor teď samozřejmě, odchod Pavla Novotného, generálního ředitele celní správy, nějak spojovaný s touto lihovou aférou, že lihová aféra zasahovala až do těch nejvyšších pater celní správy podle výpovědi těch svědků Březinových? Když se na to člověk podívá zpětně a všechno si prakticky se sumíruje, možný to je. Nemůžu říct, že je to stoprocentní, ale říkám, možné to je. Pojďme ještě dále. Doneslo se vám třeba, vím, že jste tam samozřejmě nebyl, ale pokud se vám to třeba doneslo, proč po několika letech, konkrétně v květnu 2016, rezignoval tehdejší šéf celní správy Petr Kašpar, který usiloval o generálskou funkci, což se mu také podařilo nakonec, ale pár dní na to na funkci šéfa celní správy rezignoval. Máte třeba nějaké zákulisní informace, proč? No, zákulisní informace jsou, ale pokud to zveřejníme do éteru, tak bych nerad byl trestně stíhaný za nějakou pomluvu nebo za něco. Samozřejmě, rozumím, se člověk něco dozví, proč dotyčný odstoupili. Sám jste asi zjistil, že potom i po té metanové aféře i po Kašparovi byly poměrně dost velký čistky u celní správy. Plno lidí odešlo dobrovolně, plno lidí šlo do důchodu, na rentu, aby prostě o tu rentu nepřišli. Právě, protože Petr Kašpár si přivedl další lidi do celní správy z Hradce Králové převážně, kde předtím pracoval Vladimír Steiner, Tomáš Pinkas nebo František Halás, ti také potom odešli. Po příchodu Petra Kašpara prý začaly odcházet klíčové osoby z celního úřadu, třeba Veronika Samsonová, jejíž odbor měl na starosti přípravu úřadu na EET tehdy, Milan Poulíček, který měl zase na starosti přechod vyšetřovacích pravomocí na celníky, dále odešel Luboš Kučera, šéf právníků a legislativy, nebo Jaroslav Chýlek, vedoucí analytiky a také daňové kobry. To byly na celní správu docela masivní odchody klíčových ostřílených, řekněme, profesionálů. Máte ponětí, proč nastal takový odliv, že tam také docházelo k něčemu, co bylo patrné i u policie, že v podstatě tam klesaly vazby těch ostřílených, kteří potom vedli nováčky, kteří přišli? Bohužel tady k tomu vám já nic neřeknu. Vemte si to, proč odešel pan Šlachta, nebo plukovník pan Šlachta. Proč odešel od policie, proč šel k celníkům a od celníků odešel taky. Když si poslechnete nějaké jeho reportáže,
kdo v tom co figuroval, jak. Sami si to lidi musí se sumírovat dohromady, protože já, když řeknu něco do éteru, říkám, nerad bych byl trestně stíhaný. Ale mám na to svůj náhled a i v rámci mojí kauzy je mi to svým způsobem jasný, jak to bylo. Chápu. Já jenom, abychom zasadili ty věci do nějakého širšího kontextu v rámci celní zprávy, co se tam odehrávalo i po vašem odchodu, že ty čistky, které začínaly v tom roce 2010, tak pokračovaly i dále a mnoho lidí bylo odejto, anebo samodobrovolně v úzovkách odešlo z celní zprávy do civilu, anebo třeba do jiného útvaru, to nevím. Nicméně to byl takový drobný odskok. Vraťme se k vašemu soudu. Vás poprvé trestní soud vedený soudkyní Ivetou Havlíkovou obviní zprostil, tedy po odvolacím soudu. To bylo vráceno, ten případ, protože poprvé vás uznala vinným, potom odvolací soud jí to vrátil a podruhé vás uznala nevinným, protože ta svědectví byla nejednotná, i když státní zástupkyně hovořila jinak. Pro ilustraci si ji pustíme. Já mám za to tedy, že v daném případě je na místě uznat obžalovaného vinným podle právní kvalifikace uvedené v obžalobě, co se týče trestu s ohledem na dosavadní bezúhonnost navrhuji uložení trestu podmíněného nad dolní hranicí zákonné trestní sazby a s podmíněným odkladem na zkušební dobu trvání 1 až 2 let. Vy jste tedy podal žalobu ke správnímu soudu proti rozhodnutí o vašem propuštění. Městský soud v Praze vám ale tu žalobu zamítl 24. dubna 2012. Nicméně tady si můžeme krásně vykreslit odlišný přístup soudkyně, protože první i druhé stání proběhlo naprosto odlišně. Soudkyně Pražského městského soudu vás už znala z předchozího případu, ve které jste vypovídal proti Vietnamci, který se vás snažil uplatit, tu kauzu jsme tady probírali. A z tohoto případu vás soudkyně znala, první stání tady probíhalo ve stručnosti jak, tedy tam byl právě ten rozdíl, který se tak, to byl právě ten trestní soud a u toho trestního soudu mě paní doktorka Havlíková nebo magistr Havlíková znala, takže úplně bez problémů vyslýchala všechny svědky, naše podání, které jsme chtěli, další svědky, tak to se jí líbilo. Akorát v druhém stání, kdy měl být vynesen rozsudek a kdy měli být pozvaní další svědci, dejme tomu ten pán, co už není mezi námi, jak zemřel, ten svědek, co slyšel danou výpověď v rámci diktafonu, tak v druhém líčení paní soudkyně odmítla všechny svědky a rozhodla o tom, že jsem vinej, že jsem se dopustil trestného činu vydírání. Tady proti tomu jsme podali odvolání. Na základě odvolacího soudu, odvolací soud to měl řádně prostudovaný tento spis, za což bych také chtěl odvolacímu soudu poděkovat, že aspoň jsou soudci, kteří se věnují svým věcem a svému povolání. Tak tento odvolací soud to prostudoval řádně, zjistil, že tam došlo k pochybení soudkyně prvoinstančního soudu a vrátil jim to. Poté, co jim to vrátil, tak samozřejmě paní soudkyně to prostudovala, znova tam myslím byly nějaké výpovědi, znova myslím paní Janková tam vypovídala a na základě tady toho paní soudkyně mě zprostila obžaloby, tudíž napsala spáchaný skutek není trestným činem. To znamená, že přístup soudkyně byl až nezvykle odlišný. První stání vstřícné jednání, druhé stání a priori odmítavé, nepřipustila žádného svědka, jak jste řekl, kterého jste navrhovali. Vy jste tedy v roce 2011 zároveň podali také správní stížnost a šli jste ke správnímu soudu. Jak to tedy ve stručnosti pokračovalo tam? No, u správního soudu to pokračovalo tak, že jsme podali žádost nebo že jsme podali žalobu a v rámci žaloby bylo stanoveno, že ještě jsme neměli rozhodnutí trestního soudu o mojí nevině. To jsme doložili soudu až teprve při prvním zasedání. To bylo někdy v roce 2014. Takže správní soud trval zhruba tak 3 roky, než vůbec začalo zasedání. Mezitím se tam vyměňoval několikrát senát a potom tam přišly 2 soudkyně a 1 soudce, co byli prakticky skorem před důchodem. Na základě toho my jsme doložili při prvním sezení další důkaz, nezvratný, a to byl důkaz o tom, že jsem byl zproštěn obžaloby. Takže spáchaný skutek není trestným činem. I když jsme jim toto doložili,
Tak správní soud rozhodl, že jsem byl oprávněně propuštěn podle paragrafu 42 písmena D, že jsme špatně argumentovali. To samé se stalo, když jsme podali kasační stížnost. Tak na kasační stížnosti nám soud sdělil, že byla špatná argumentace a je to i na internetu daný ohledně propuštění ze služebního poměru, tak tam je napsáno od správního soudu, že jsme špatně argumentovali ohledně tady toho, že nezáleží podle paragrafu 42 písmena D, když jste propuštěný ze služebního poměru a doložíte, že jste byl osvobozen, takže na základě tady toho paragrafu vás nemusí zpět vzít do služebního poměru. Takže prakticky neexistuje v České republice prezumpce neviny podle tady toho paragrafu. Závěrem pořadu se zeptám, protože víme, že feťáka Vlastimila Astaloše měla krýt osoba z policejní inspekce. Dostal jste se k nějakým indicím, které by naznačovaly, že došlo ze strany téže osoby k ovlivnění samotného soudu ve vašem případě? Tady k tomu jako pouze, když si tady ten případ prostudujete, tak zjistíte, že tam opravdu řada náhod. Řada náhod, proč byl propuštěný nebo proč byl přeřazen příslušník policie, co chtěl vyslýchat pana Astaloše pomocí ještě psychologického zkoumání. Proč paní soudkyně náhle změnila své vyjadřování, své vystupování, když ještě fungovala tehdy policejní inspekce do roku 2012, do začátku roku 2012. Tady to si člověk musí prostě dál se sumírovat dohromady. Dozvěděl jsem se opětovně to z doslechu, takže není to stoprocentní, že prostě příslušník, který měl za kamaráda toho feťáka, tak potom nebyl zařazen do gipsu a byl postaven mimo službu nebo byl dán do záloh. Nevím, co se potom s ním stalo. Říkám, podával jsem trestní oznámení na GIBS ohledně tady toho příslušníka, jakým způsobem se chovali, že mě nutili k podání výpovědi, že mě dali i falešnou výpověď, všechno, že zničili nahrávku, ale dodnes se mi nikdo z GIBSu neozval, že tento případ byl vyřešen. To, že Vlastimila Astaloše evidentně kryl kdosi z policejní inspekce, dosvědčuje i výpověď samotné Aleny Jankové. V průběhu toho vašeho vztahu, pokud jsem měla ten vztah, už se tady vyhovořila v rámci svých výpovědí, že pan Astaloš konstatoval, že má známosti na policie. Mohla byste uvést, jestli víte konkrétně, jako konkrétně měl vztah, nebo s kým se osobně znal? Osobně se znal s panem Sternem. Pak se znal ještě v České Lípě, vlastně ne ve stráži se znal, ale nevím, a v Modřanech taky. Ten pan Stehno, pokud tady o něm mluvíte, je to ten samý, co prováděl to vyšetřování inspekcí? Děkuju, to je všechno. Alena Jenková hovoří o známostech na policejní inspekci Vlastimila Astaloše s Robertem Stehnem, který ten váš případ vyšetřoval zároveň, to znamená, vyšetřoval sám sebe v podstatě. Pozastavoval se soud nad předpojatostí a střetem zájmů Roberta Stehna, o kterém hovoří Alena Jenková v její výpovědi, že se osobně zná s Vlastimilem Astalošem. Nikdo se nad tím nepozastavil. Nikdo nic prostě... Podle soudu to bylo naprostém pořádku. No. Jedná se přece o příslušníky inspekce, kteří jsou nestranní, stejně jako naši soudci. Jaký je účel toho našeho rozhovoru? Chtěli bychom vyzvat příslušníky, kteří mají nějaký svůj příběh, aby se mě ozvali do redakce Svobodného vysílače Studia Tapin Radio, kteří byli následně vyhozeni podle tohoto sporného paragrafu, aby nemlčeli, aby vystoupili se svým příběhem, stejně jako Jiří Ruda vyšetřil a sezbíral zboží z vietnamské SAPy za 85 milionů korun, komu si to začalo sakra vadit, a tak na něj ušili boudu a vyhodili ho na základě smyšlené výpovědi a obvinění feťáka Vlastimila Astaloše, který se sám doznal v jeho čestném prohlášení, že si všechno vymyslel. Jeho svědectví navíc vůbec neodpovídalo svědectví ostatních zúčastněných osob. Vyslechněme si závěrem obhájce před soudem. Proti tomu stojí výpověď svědka Astaloše, kterého vlastně jeho výpověď nepodporuje ani jeden ze slyšených svědků. A vezmeme-li výpovědi Astaloše, tak jak byly provedeny jednotlivě v průběhu trestního řízení, což se dovodí ze spisu, tak je zcela zřejmé, že jednotlivé výpovědi se o sebe podstatně liší.
svědek Astaloš podával trestní oznámení a konstatoval o tom, že bylo vymáhání dluhu a že se zde mělo jednat o obtěžování dcery. O vozidlech a o drogách není ani slovo. Následně drogy a vozidla jsou uvedeny až v jeho výpovědi v postavení svědka 28.1.2011. Avšak následně, když byl znova slyšen za mojí přítomnosti 28.1.2011, tak už o této skutečnosti neuváděl žádnou skutečnost, odmítal se na tuto skutečnost bavit a došlo k takovému rozrušení jeho osoby, že musel být přerušen výslech. Mám za to, vezmeme-li kontextu tyto výpovědi tak, jak jsou, a ve znění, dneska je byl přehráván záznam telefonického hovoru, je zcela zřejmé, že panu Astalošovi se jednalo výhradně o svědkyni Jankovou a bylo to ohledně udržení vztahu. Ve své podstatě neunesl to, že svědkyně Janková žila v té době s panem Rudou a proto se snažil všemocnými prostředky zabránit tomuto vztahu a jenom dělal veškeré kroky, aby se svědkyně Janková vrátila k němu. Což je vlastně důsledek toho, že potom bylo z jeho strany vzato zpět trestní oznámení, které bylo a nedal souhlas trestním stíhání vůči svědkyni Jankové. Mám za to, že jsou významné zjištění, významné pochybnosti o osobnosti svědka, nebo respektive věrohodnosti svědka Astaloše, což prokázalo samotné trestní řízení, kdy na podkladu této výpovědi byl vypracován požadavek na znalecký posudek otázce jeho věrohodnosti, a ovšem on zcela záměrně se vyhýbal jakémukoliv kontaktu s psychologem, jakémukoliv provedení vyšetření, a to i když byla konána spolupráce právě s policií z Mělníka, tak aby byl svědek Astaloš nějakým způsobem donucen k tomuto vypracování posudku a účasti na něm. Slyšeli jsme tedy z úst samotného obhájce skutečnosti ohledně psychologického profilu a charakteru drogově závislého Vlastimila Astaloše, který si podle jeho čestného prohlášení všechno vymyslel, ale to soudu nevadilo k tomu, aby odsoudil celníka Jiřího Rudu, který s veškerým nasazením jako vedoucí skupiny boje proti asijským obchodníkům vypátral a našel úniky daní za zboží ve vietnamské Sapě za 85 milionů korun, a tohoto celníka vyhodila celní zpráva na základě výpovědi drogově závislého feťáka Vlastimila Astaloše s labilním psychickým profilem podle Aleny Jankové s agresivními sklony, což jsme slyšeli v její svědecké výpovědi před soudem. Komu Jiří Ruda vadil, komu překážel, že bylo nutné si vymyslet tak pracnou záminku k jeho okamžitému vyhození. Účelem tohoto rozhovoru je, abychom nemlčeli, abyste vystoupili třeba i další policisté a celníci, kteří jste byli vyhozeni na základě tohoto sporného paragrafu a závěrem jste vyšetřovali nějaké obří podvody, což musíme dávat do logické souvislosti, ať chceme nebo nechceme. Tedy účelem rozhovoru je, aby příslušníci, kteří byli vyhozeni podle tohoto sporného paragrafu, vstoupili buď zpět do služby a aby nebyli postihovaní další příslušníci tímto způsobem. To je v podstatě účel tohoto rozhovoru. Ne si tady foukat nějaké bolístky, ale reálně vybídnout, vyzvat i další příslušníky, aby se nebáli promluvit. Přesně tak, tady to bych chtěl právě vzkázat našim bývalým a budoucím kolegům, ať se nebojí se ozvat. A hlavně případně, když vlastně někdo bude chtít vyšetřovat na GIPSu, na jakýkoliv inspekci, nebát se vzít si advokáta k tomu, než začnete cokoliv povídat. A nebát se toho se ozvat, když budete chtít vstoupit do sboru. Otázka na závěr. Po vaší deziluzi u celní zprávy máte pocit, že se tu stále více rýsuje spojení justice, policie a podsvětí, politiky samozřejmě a státního zastupitelství, všech těchto orgánů, vazby, určité neviditelné předivo sítí napojení na kriminální skupiny s ekonomickými zájmy, které si roztrhaly kořist jako vlci v jednotlivých odvětvích nebo segmentů hospodářství. A veřejnost o tom prostě neví, jenom proto, že panuje dohoda a určitě
určitý smír mezi těmito skupinami. Ty vazby jsou výhodné pro všechny strany a proto se o tom mlčí. No tak ve vaší minulý reportáži, když jste mluvili s Pavlem a Pavlem, jo, tak tam to bylo jasně řečený, že jedna politická strana asi má příslušník inspekce, druhá strana má policii a tak dále a tak dále. Deziluze, jako bylo to krásný sloužit, člověk tam poznal plno kolegů, ale zase na druhou stranu poznali jste tam plno svinstva, co prakticky krejou lidi z vrchu. Proč je krejou, co z toho mají? Čím výše, tím je to horší v podstatě. Asi tak. Když si vezmete bývalého poslance nebo bývalého senátora, teď mě to jméno vypadlo, tak říkal, že když nastoupil jakožto senátor, tak myslel, že tam něco změní. A pak zjistil, že to asi nezmění nic na tom. A něco podobného je to s celní správou. Pokud se tam opravdu nezmění ty věci ze zhora, tak řaďáci a pěšáci mohou dělat cokoliv, mohou odhalovat cokoliv, ale pokud nebude politická vůle, opravdu se nic nezmění. Bohužel. Takže vy, když jste dole a děláte svoji práci, sem tam dostanete nějakou odměnu. Možná, když to děláte dobře. Ale popravdě řečeno, v dnešní době být u bezpečnostního sboru není to povolání, je to poslání. Uvědomte si přesně tak, jak říkal Pavel minule ve vaší reportáži. Zastavíte auto a z 99,9% případů vám řidič podá doklady. Ale z té jedné setiny nebo tisíciny procenta se může stát, že na vás vytáhne pistoli a ustřílí vám hlavu. A mezi námi dostávat plat 20 nebo 22 tisíc měsíčně za tady tu činnost, že děláte od nevidím do nevidím, včetně toho, když jsme sloužili a měli jsme 150 hodin neplacených přesčasů, který hojně využívali v rámci toho. Říkám, je to poslání, není to povolání být policajtem, celníkem nebo něco takového. A hlavně ten příslušník se nesmí nechat zkorumpovat. A kdybyste teď závěrem dostal šanci znovu nastoupit do služby v rámci celní správy. I za předpokladu, že jste tam v podstatě nežádoucím elementem, nežádoucím prvkem z toho, co jste vyšetřoval. Ty poměry se tam samozřejmě změnily za těch 10 let, ale přece jenom riskoval byste další postih i za předpokladu, že byste mohl konat dále to své poslání celníka. Jako mezi námi, kdybych měl možnost nastoupit zpátky do služebního poměru, nastoupil bych, ale nevím na jak dlouho. Těmito slovy končí Jiří Duda, bývalý celník, který se sbíral a odhalil daňové podvody a padělané zboží za 85 milionů korun za 5 měsíců, což bylo v té době opravdu nevídané. Možná právě proto na něj bylo vykonstruované trestní oznámení, které potom následovalo jeho vyhazovem na hodinu. V tomto příběhu figuruje řada náhod. Ty náhody jsme se pokusili složit my v naší reportáži dnes na Svobodném vysílači. Pokud chcete, milí posluchači, podívejte se na popis pořadu na kanále YouTube, tam máte další souvislosti, respektive hlavně postavy, které v tomto případě figurovaly. Jirko, já vám moc děkuju, že jste u nás vystoupil, že jste nás seznámil s vaším případem a budeme se těšit třeba někdy příště u mikrofonu Svobodného vysílače. Hezký večer a díky. Děkuji vám také, hezký večer. Příslušníci bezpečnostních sborů, držte se a nenechte se zkorumpovat. Tento i ostatní pořady si, milí posluchači, stáhněte buď na našem mateřském webu, anebo zavítejte na kanál YouTube, kde prosím klikněte vpravo nahoře na obrazovce na tlačítko odebírat, respektive přihlásit se k odběru tohoto kanálu Studia Tapin Rádio Svobodného vysílače, abyste se tak dostali snáze k dalším pořadům a byli jste na ně upozorněni buď formou vyskakovacího okna, respektive pop-upu nebo zprávy na vašem prohlížeči, anebo můžete si též kliknout na symbol zvonečku, symbol zvonku a tím vám vlastně na e-mail, na váš e-mail přijde potom upozornění na každý nový pořad, který budeme vysílat. A tím v podstatě nezmeškáte a nepřijdete o další zajímavé hosty a pořady, které pro vás na Svobodném vysílači chystáme. To by bylo všechno, mějte se krásně, od mikrofonu vás zdraví Vítek, přeju hezký zbytek večera. Prosíme, pomozte nám s propagací kanálu Studia Tapin Rádio Svobodného vysílače CS. Pokud se vám tento nebo jiné pořady na tomto kanále líbí, klikněte na vaší obrazovce na tlačítko s nápisem sdílet a vyberte sociální síť, na kterou pořád nasdílíte. Jde o pouhých pár desítek sekund vašeho času. Děkujeme.